Takže čau lidi, já vás vítám při prvním let's play ze Tobim.cze. Ahoj. A budeme natáčet Bedwars na serveru Craftmania. Teď jsem si vzpomněl. A budeme asi na A18. A jak jste si mohli všimnout, tak mám nový skin. A nový jméno. Jo. Ježi, já jsem to webku. Já jsem posunul webku. A pojď do Green asi. Tak já jsem tam. Jo. Já tě nevidím, co ty vidíš mě? Jo, vidím. Já tebe ne. A nejlepší to bude, až budu mít ten nový mikrofon na Vánoce. Já budu mít na Vánoce nový komp, takže. A moje sestra bude mít tenhle můj starý. Takže to se pěkně rozdělí. A za minutu to začíná. Hej kámo, 17 lidí, náhodou jsme to docela dost rozjeli na to, že nás to bylo 7. Jo, no. Takže to potom postupně připojovali. Já tu dělám na těch kamenných blbostích breakdance. No, breakdance. O, ty jsem to dal. Ne, balet. Balet. Tak, no, to mi nevychází, no. Tu někdo ničí zem. Jo, nás v Greenu je jenom 3. To jenom 4. Aha, teď už jo. Jsem se zrovna chtěl kouknout, že budeme jenom 3 a teď 4. Lol. No, teď jsme 3. Hej, před chvílí jsem hrál Bedwars. A kámo, byli tam 2 hexy. My jsme je zhodili a oni hned měli zase nejlepší věci, takže Iron Helmu, Iron boty, a prostě nejlepší věci. Prostě to nejlepší. Tam jsou bronzy. Dole, nebo... What the fuck? Mě to buglo. Mě taky, mě to bude vrátilo zpátky. Mě taky. Tu má nějaký typek skin, jako by měl jako by měl na sobě už chestplate. Jako? Kde? Kámo, ty jsi mu naskočil. Bo já jsem takový postižený, že já skočím ze všeho. Postele kde? Postel je v tom jakoby hradu. Jo. Já jsem spadl. Jsi blbej. Já se na sebe dívám jenom když, jako jak padám, tak jsem červený jak jablko. A já zjistím vždycky, jestli to je fakt červená jako jablko, anebo vymyšlená. A tady je postel. Už mám jeden odběr a to jsem si včera založil kanál, takže jako to je slušný docela. Docela jo. Jste nějak vysoko. Hej, ty máš dobrý skin, jak jsi to udělal, ty jsi to našel na tom na skin, co že? Na teď čem? nevím, přesně jsem to našel. Na čem? Takovou dýně, já nevím teď, jak se to jmenuje. Jo, to je to. Ne, já jsem spadl zas. Ježiši. Já nevím, co mi je. Kámo, hej, já padám každou chvíli. Já ti dám půlky. Já spíš potřebuji irony. Tu má nějaký typek už meč. My máme postavenou cestu k ironu. Musel jsem jedinej, co tady má brnění. Brnko nějaký. Ty vogo. Si ho spali, ještě mám úkoly. Bože, bože, bože.
Snažím se to klávesně si nějak mačkat potichu. Hej, snad nespadnu zase. To byl pěkný vol. Kámo, hej, já dostanu za chvíli rage. Hm. Kámo, ale takový, že já se z něho fakt poseru. Sorry za prostě slova, jo. Bavíš. Taková zvěna. To bylo tak Tyrko, těsně, já jsem ale... nevidím. Byla tu moje sestra zrovna zasla. Mohli jste to vidět na webce. Ty máš webku, jo. Ty nemáš webku? Jo, mám, ale nekvalitní. To řeknu. Jo, jsme na goldech. Jo? Pojď, modrý. Teda žlutý. Nebo co to je za barvu, já nevím. Fialová. Tam je fialová, No. doufám. Jo. Mám 6 goldů, ju. Já ani jeden, já jsem ani neměl gold, hele. Co si mám koupit, luk? Nebo co si mám koupit, poraď. Bo já jsem takovej blbej, že já Luk spadnu asi. ze vším. OK, ale asi ho budeš muset hlídat, jestli půjdu někam na válku. A budeš vedle mě, protože já s ním spadnu, jako vždycky. Tak mi toho doufám, že nespadnu já. Lucky block, snad nezemřu. Ne! Já jsem otravený. Hlídej. Jsem postižený. Už ne. Jo. Už ne. Díky. To si mám koupit. Asi bloky. Bloky už nemusíš. Ahoj, víš, ještě. Laguješ se mi docela, ale to už... Tam ochránit naši postýlku. Co víš? Mrč. Žrádlo? A my už máme dávno postavenou cestu k Ironům, lol. Tak zastavíš A domů, já, ne? kde vzal Irony? Hej, co to bylo? Kámo, hej, za chvíli bude 10minutový video, jako to mi tak jako nepřipadá nějak. Jo, no mě taky. Tohle bylo 10 minut, kámo, teďka to je 8 video, minutový. A dáme asi to 10, že? Nebo jak to chceš? Třeba 20, to by bylo tak klasicky normální. Hej, někdo na nás jde! Růžová, zhodím ho! Málem se ho zhodil, pozor, jde na nás. Počkat, ono už je po nás. What the fuck? Jak nás mohli zničit, ježiš. Pojď lobby a dáme už screen a mohli bychom to, no. No. Lol, já vidím. Mi to nějak baglo, kamože, já jsem viděl hvězdy. Ty nevíš, kde jsem, Já jsem v lobby. já tě taky nevidím. Lobby 1. Já jsem lobby B. Počkej, já zkusím najít. Lobby 2. Lobby 1, pojď na jedničku. OK. Čau.